jak se to říká. Ej, ten nehraje. Jenom dokumentuju. Kde jsou, jako oni mě tady nechali odpočítávat. Do baráku se nesmí, že? Takže tady já mu... Hej, 10-20 asi kouzlo za křem, jako. Jo, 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 to poznám podle botů, no. Ne, Pepa, mazec. Do piče. 10-20 Pepa za stromem. Aha, prozradili tě boty. Hej, tady zatím mám ksák a mámy budou určitě. Ale dobrý, jako už nebudu píkat po druhé, takže to je na pohodu. Za posilovnou, 10-20 Radeček. Na garáž. Na garáž. Že jo, je tam, já jsem ho viděla do moc dobře, jsem ho viděla. Ne, ne, ne. Já ty tyhle ponožky budu mít úplně zelený, jako. A hlavně úplně mokrý. Klára, kde jsi pak, Klára? Jo, ty jsi na stromem. Kdo vidím? Kdo vidím? Rádku, vole, nehrej si na ramba, vole. To není akční film. Hej, a ještě je... Ale ty jsi mě zapíkala blbě, vole. A to jo, ty spokojí. To jsou nějaký fanty, vole, ne? Ty jsi ne, ponožky, vole. Ne, ponožky, vole, to se, vole, to se... A pro, když jsem Pepu zapíkala první. Já jsem to první, ale sám mě osobně dělá.